Příklady na opakování, cvičení 3, přečteme si zadání. Na obrázku je narýsovaný trojúhelník. Bez měření určete délky stran trojúhelníku. Tak, Ačko. Vidím trojúhelník A, C vidím zde část kružnice L, která má střed v bodě A a poloměr 3 cm. A vidím zde část kružnice K se středem B, a která má poloměr 2 cm. Vím, že délka strany AB, čili délka úsečky AB, rovná se 4 cm. Délka strany BC, která pak to je? To je tahle. Strana. Jak pak nám vznikla? No, hledali jsme to pomocí kružnice K, která má střed B a poloměr 2 cm. Čili tato vzdálenost odpovídá poloměru 2 cm. Jak vznikla strana AC? Za pomocí kružnice L. Která má střed bodě A a poloměr 3 cm. Takže délka strany BC rovná se 2 cm, délka strany AC rovná se 3 cm. Mám pravdu? Mám pravdu. No a tam probleklo řešení i toho B, ale já si myslím, že po tomhle cvičení to druhé cvičení B zvládnete úplně sami a bez pomoci řešení.